Tak, ano. Kluci a... Pojďte spát. No. Tohle nekopej. Tak, dobrý, Karin. Výborně, výborně. Tak. Tam nalezu. Samozřejmě, že jste na to nezapomněla. Já jsem to ty věci zapomněla říct. Jak jsem ráno tady běhala. Eliško. Tak. Karinka. Ano, výborně. Tady mám, ten malý nevadí. Tak. Paní učitelko. Není tady teď větší. Paní učitelko, můžu si také sundat pásy. Hele, zatím ho ne, uvidíme. Tak, počkáme. Připlavte zase sem. Připlavte sem. Tak, ano. Ano, to taky budeme potom zkoušet. Tak. Co to je? Tak. Asi pana. Mě ta deska dávám nahoru. Dávám jednička, dvojka, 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 jednička. Jo? Tak. Připraví se jedničky a plavou s tou deskou na druhou stranu a krásně cákají Jedničky? Jedničky. Krásně si vidět ty nohy. Krásně si je vidět. Já jsem dvojka. Jedna. A jedničky potkají na druhém břehu. Tak a dvojky jedou za nima. Krásně kopat nohama. Teď to pořádně.